Čau, vítejte u dnešního otvírání balíčku. Dneska budeme otvírat 7. A uvidíme, jestli tam bude nějaká legendárka nebo ne. Tak pro začátek dobrý, no. Tady tu sice mám. Ale legendárka je legendárka, že jo? Tady to je podle mě, já nevím, tady na to hodně hrajou, já na to nehrajou. Jinak... nic moc. Tady to je podle mě blbost, nevím. Tady na to hodně hrajou, to je docela dobrá pro toho prísta. Epic! Tak asi zase nic, tyjo. Dvě rare. Tak lepší než nic. A má tam legendárku, jo! Jo, tak tu nemám, tady tu mám pocit. Tak, aspoň že tak, tyjo. Tak, já si myslím, že to byl úspěšných 7 balíčků. A ještě se tady kouknem teda. Jo, neměl jsem jí dobrý. Ještě se kouknem, vám tady ukážu legendárky. Vyloženě z toho nového rozšíření, který už mám. Který se mi podařilo buď vyrobit, nebo vytvořit. Je jich zatím jenom 8. Těch neutrálních. Tady to mám pocit, že se dokonce dostávalo zdarma. Nevím teď o tom. Tchun se dával zadarmo, to je jasný. A nedávno mi padnul tady Enzot Hecoruptor, který jsem si vytvořil za Arcane Dust. Tak mě to docela naštvalo. A tady to je docela dobrá na Warlocka, teda. A tady to je jako, no já na to nehraju teda, ale je to zajímavá karta. Že on to vlastně vytvoří jedna kopie všech těch ostatních karet, co máte. A na Ragnose Lightlorda taky nehraju, když hodně lidí na to hraje, toho Paladina, ale tak co už. No, tak to bude z tohohle videa všechno a díky za shlednutí a zatím čau.